Jo, to je to. Kdo s ní pojede?
Jindřišku. Fotograf, nevadí, neschovávaj se ani, neschovávaj se ani. Máme volno, tak já tě teďka tady natočím. Kolik roku to tady fotí, prosím tě už? Ale tak to setkání Hanáku ty fotím už, já nevím, od začátku asi. Tak prosím, tam se dělají antigeny.